Zdravím a vítejte u tohoto videa, ve kterém rozeberu vývoj hranic Československa v letech 1918 až 1925. Jedná se o první část seriálu, kde pokryji celou historii změn hranic Československé a České republiky. Republika Československá byla vyhlášena 28.10.1918 a to na základě falešné zprávy, že Rakousko-Uhersko kapitulovalo a první světová válka skončila. To ještě nebyla tak úplně pravda. Každopádně stát byl prohlášen, ale hranice ještě neměl nijak určené. Čechoslováci si pochopitelně přáli stát ve starých historických hranicích, což ale mnohde nebylo možné. Sporných oblastí bylo mnoho. První bylo pro německé pohraničí, které krátce po vzniku republiky vyhlásilo jistou formu samostatnosti a vyjádřilo přání připojit se k Rakousku či k Německu. Šlo o Sudety, německé Čechy, šumavskou Župu a německou Dolní Moravu. K těmto oblastem patřila i města Jihlava, Brno a Olomouc. Druhou velmi problémovou oblastí bylo Těšínsko, které sice historicky patřilo k českým zemím, ale nárok si na ně dělali i Poláci, a to na základě většinové populace v některých jeho místech. Podobně na tom byly i oblasti Oravy a Spiše na Slovensku. A nakonec se jednalo o celé Slovensko, u kterého nebylo vůbec jasné, kudy jeho hranice povedou a které v té době ovládali celé Maďaři. Jelikož si česká vláda nemohla dovolit přijít o pohraničí, vyslala armádu, aby odtrhnuté části země obsadila. Obsazování trvalo od začátku listopadu až do ledna. Ve stejnou dobu vyslala vláda vojsko na východ, aby převzala kontrolu nad Slovenskem. Zde probíhala regulérní válka s Maďarskem a území Slovenska bylo obsazeno do 20. ledna 1919. Mezitím se začala vyostřovat situace na Těšínsku, kde byla 5.11.1918 oběma stranami určena prozatímní hranice. K podobné dohodě došlo přesně o měsíc později, kdy byla za severní hranici Slovenska určena bývalá hranice mezi Uherskem a Haličem. I přes tyto demarkační linie docházelo k přestřelkám a provokacím. Ty nakonec vyústily v takzvanou sedmidenní válku u Těšínsko. Polská strana nechtěla čekat na oficiální určení hranic, protože chtěla ovládnout celou tuto oblast. Vyhlásila tedy volby do Sejmu, a to i na těchto sporných územích. S tím se československá vláda nesmířila a vyslala do oblasti vojsko. Během tuhých bojů postoupili Čechoslováci až za Vislu, ale během bitvy o Skočov dohodové mocnosti zasáhly a konflikt ukončili. 25. února 1919 se pak Čechoslováci stáhli na určenou demarkační linii a čekalo se na výsledky jednání o hranicích. Od 27. dubna do 1. srpna pak probíhala válka s komunistickým maďarským státem. Během tohoto konfliktu obsadilo Maďarsko velkou část Slovenska a vyhlásilo zde Slovenskou republiku Rad, taktéž komunistický stát. Maďarská republika Rad byla poražena rumunskou invazí a poté zanikla. Maďaři se ze Slovenska stáhli na určenou demarkační linii, která pak víceméně kopírovala státní hranici. 8. května 1919 se konečným usnesením rozhodla Podkarpatská Rus připojit se k Československu. 10. září 1919 byla podepsána Saint-Germainská smlouva, která určovala hranice Rakouska a potvrzovala rozpad staré monarchie. V této smlouvě bylo Československu oficiálně připojeno celé sporné pohraničí, Vitoravsko, Valticko a Dýský trojúhelník. Zároveň oficiálně připojovala i Podkarpatskou Rus. V platnost měla smlouva vstoupit až následující rok v létě, proto nebudu oblasti prozatím vybarvovat tmavě modrou. 10.1.1920 pak bylo Československu v rámci Versailleské smlouvy přiřčeno Hlučínsko od Německa. Československo území převzalo 4. února. 4. června 1920 byla podepsána Trianonská smlouva, která určovala hranice Maďarska. Tato smlouva uznávala jižní hranici Slovenska. 16. července 1920 pak vešla v platnost Saint-Germainská smlouva a pohraničí a Podkarpatská Rus už byly oficiálně československé.
20. července 1920 bylo konferencí v belgické Spa rozhodnuto o hranicích na Těšínsku, Oravě a Spiši. Území se rozdělilo mezi Polsko a Československo. Na Těšínsku bylo město Těšín rozděleno na dvě části a hranice zde probíhala víceméně stejně jako nyní. Na Oravě získalo Polsko oblast Jablonky a na Spiši pak Poláci získali oblast Nové Bílé a svah hory Rysy. Československo na Spiši získalo oblast Javoriny a Lešnice. 31. července 1920 bylo přebráno území Vitoravska, Valticka a Dyjského trojúhelníku. 4. 5. 1921 pak došlo k revizi na rumunské hranici. Zde Československo získalo vesnice Velká Palata a Fertešolmaš, a to výměnou za Vála Saka a Vála Francis. Jelikož nebyla Trianonská smlouva v některých místech úplně jasná a zřetelná, došlo ještě ke dvěma revizím na maďarské hranici. První nastala někdy v roce 1922, kdy Československo předalo Maďarsku vesnici Susa. O druhé si řekneme až za chvíli, až na ní přijde čas. 12. března 1924 došlo k revizi polské hranice na Oravě. Zde Polsko získalo Velkou Lipnicu výměnou za Hladovku a Suchou horu. 26. 1924 pak proběhla další revize na polské hranici, kdy Československo získalo obec Hrčava. V tuto dobu již zdejší hranice probíhá stejně jako dnes. Někdy v roce 1924 došlo ke druhé revizi na maďarské hranici, kdy Československo předalo Maďarsku vesnice, a teď se omluvám za výslovnost, Somoshkuli Falu a Somoské. Někdy v roce 1925 narazil jsem na datum 14. října, ale tím si nejsem ani trochu jistý a nejsem si jistý ani územím, které bylo předáno. Byly k Československu připojeny další části Valticka. Jestli k této události má někdo nějaké informace, napište je prosím do komentářů, rád se přiučím. Tímto končí velké změny na hranicích a vzniká první Československá republika, jak ji známe. Po celá 20. i 30. léta pochopitelně probíhaly další drobné revize, ale o těch nemám informace a hovořit o nich nebudu. Končím tedy první část vývoje československých hranic, které se až do roku 1938 nezměnily. V příštím videu popíšu divoké roky 1938 a 1939.